Našel jsem tady takovýhle krásný špalíček, který ještě tady tak nějak zkrátím. Tady tu část si vezmu a ukážu vám, jak se z toho vyrábí finská svíce. Takže špalek jsem si takhle rozštvrtil a teďko budu dávat pryč jenom tady ty vlastně vnitř. Udělal jsem si teďko takovýhle otvor. Budu pokračovat tím, že tady nasekám jako jenom takové šupinky, aby to tady z té strany vlastně chytlo. Takže udělal jsem si takhle vevnitř, vlastně do toho průřezu, jenom výseku, jsem si udělal takovýhle jakoby takový lupinky, který vlastně dobře chytěj. Tady jsem si udělal mačetou. Tady si udělám takový jakoby výsek, který tam bude dávat vzduch. Tak tady tím to bude brát vzduch. A teďko tady to můžu dát pryč. Tak. A teďko si to potřebuji vyplnit třeba březovou kůrou nebo nějakým chvojím. Už tady mám takhle předpřipravený, takže to vyplním. Březová kůra, chvojí. Nesmí to být moc utěsnaný, aby tam mohl dobře vzduch. Potom to stačí zapálit a uvidíme. Můžete tam dát i třeba smůlu, aby to líp hořelo. Takže takhle to vypadá tak nějak pohromadě. Dovnitř už jsem si teda nanesl suchý chroští a březovou kůru. Teďko už zbývá jenom to nějakým drátem, takovýmhle to obtočit a pořádně přitáhnout. Takže finská svíce je hotová. Takhle by to tak nějak mělo vypadat. Takže jdeme zapálit. Z začátku to může sloužit jako odpuzovač komárů. Takhle by tak nějak měla se vypadat indiánská svíce, kdy vlastně tady máte jenom takový plamínek, na kterým si krásně cokoliv ohřejete. Můžete si tam ohřát nějaký čaj nebo něco, cokoliv v zásadě. Máte krásně izolovaný plamen. Tady to bere tah. A takhle by to tak nějak mělo vypadat. Je to úplná paráda. Tady je pořád ta finská svíce, ta už je vidět, že už prohořela dost teda. Nicméně vydržela takhle